Zpravidla druhý srpnový víkend se koná Salvátorská pouť, při které je město plné atrakcí a stánků. Součástí je také duchovní program v kostele na Nanebevzetí Panny Marie. Magistře, jsme na operačním středisku městské policie v Chrudimi. Zatím je tady docela klid, nebo takový relativní klid, ale přípravy na chrudimskou pouť už vrcholí. Tak, ono musíme říct, že ta chrudimská pouť probíhá už několik let prakticky ve stejném duchu, co se týká těch organizačních věcí, takže jsme zvolili takový ten organizační systém městské policie, stejný jako v letech minulých, ač co se týká počtu lidí, tak samotný od toho rozpisu činnosti jednotlivých strážníků. Samozřejmě nám už to začíná od zítřka, kdy najíždějí první atrakce. S tím začnou trošku komplikace v dopravě, které teda vygradují ve čtvrtek při úplné uzavírce, když bude najíždět většina atrakcí. A pak pozvolna se přesuneme už do toho plného pouťového děje. Zkušenost minulých poutí je taková, že úplně se nedá říci, že bychom měli hlášený nějaký velký počty kapesních krádeží. Spíš ty přestupkové protiprávní jednání se rekrutují vesměs z těch osob, který požívají alkohol, takže většinou takhle v těch nočních hodinách pod vlivem alkoholu se tady dějou nějaké strkanice. Ale že bychom měli nějaký zvýšený počty kapesních krádeží, to nemáme. Tak, spolupráce probíhá stejně jako před každou větší akci. Teď jsme v kontaktu častěji i v souvislosti s fotbalem. Takže vesměs jsme v kontaktu každý týden s vedením policie, ať už obvodního oddělení nebo celého ředitelství okresního. Probíhají schůzky, kde plánujeme počty lidí, plánujeme jednotlivé rozpisy těch činností, ať už nás i kolegů od státní policie. Jak to bude se zdravotní službou? My víme, že na Staré radnici, kde vy sídlíte, bývá také zdravotní služba. Tak, zdravotní služba tam má zázemí v přízemí budovy, většinou v tom vestibulu. A kluci od hasičů mají zázemí většinou tady u nás na služebně. Nemi to prkýto. Nemi to. Nemi to. Nemi kabinaty.